upozorňuje na cestující, že v úseku mezi stanice Měchenice a Týlec nad Sázavou budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Děkujeme za pochopení. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 2014 S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov-Prahy, pravidelný příjezd 8 hodin 26 minut, přijede k nástupišti číslo 6 Jižní část, služebně na 28. koleji. Vlak z výjezdu končí. Rychlík číslo 603 Komutovka společnosti České dráhy ze směru Komutov, pravidelný příjezd 8 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 5 Jižní část, služebně na 24. koleji. Vlak z výjezdu končí. Scheduled departure at 8:39 a.m. Číslo 354 Svět společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd 8 hodin 31 minut, přijede k nástupišti číslo 7, služebně